Zdar lidi, já vás tady vítám u pokračování ze hry Need for Speed Most Wanted. No a dneska, jak už asi název napovídá, jak jste mohli poznat, tak nás čeká první závodník. Ale já se přiznám a určitě vidíte, už mám jeden závod odjetej. Je to z toho důvodu, protože jsem odebíral módy a chtěl jsem vyzkoušet, jestli teda všechno funguje tak, jak má, i když teda hra mi občas zamrzá, ale jinak jako funguje v pohodě. Takže jsem se rozhodl, že teda hra bude, ale bude kompletně v originále, nebo chápete, že tam nebudou přidaný žádný módy. Že tam nebudou žádný modifikace navíc, tudíž si užijete přímo čistou hru. No a já bych to viděl asi následovně, dáme pánové, nejdřív bych se jel podívat do tuning shopu, jestli nemůžeme udělat nějaký tuning na tom našem Chevroletu, protože a poněvadž mně přijde, že ten Chevrolet jako by mohl jet trošičku rychlejc a teoreticky bychom z něj něco mohli vyždímat. No, party nás nezajímají, nás zajímá performance. Takže, co tam můžeme dát? Můžeme tam dát motor. To zní dobře, ale ten by nás stál veškerý prachy, co máme. Co tam můžeme dát? Převodovku. Jo, tam bude možná lepší, jak ten motor. Já bych tam dal tu převodovku asi zatím. A koukám, že můžeme ještě brzdy a kola, ale to nám je asi vesměs tak nějak ničemu. Podívám se na ty kola ještě, tak můžu. Jup, tak kola nemůžu, výborně, dobře, fajn, v tom případě kola padají a necháme to bejt, tak jak to máme. A takhle by to teda mělo být všecko, takže to zaplatíme a můžeme jet. A parádička, máme to trošičku potuněný, no možná, že i ten motor by to chtělo, dáme a pánové, trošičku lepší, ale to nevadí, podíváme se, co nás tady čeká. Dneska potřebujeme bounty a milestones určitě nějaký udělat. Já bych určitě začal závodem, ale tady budou policajti, tady nebudou, takže nejdřív dáme bez policajtů a pak bychom dali s policajtama a když tak ty policajty pořádně protáhneme a vyděláme si nějaký bounty. Tak, u tohohle závodu si musím dávat na jedinou věc pozor a to je jenom, abych nejel poslední vyloženě to daný kolo, jináč je mi úplně jedno, koliká tady dojedu. Chápeš. Tak, se tady pěkně vymrdali, parádička. Zatím to vypadá víc než dobře. Sice mi ten Chevrolet vůbec nejede, ale to se spraví v průběhu hry. Zatím není důvod jako stresovat. Kdybych věděl aspoň, jak se podívat za sebe, tak se podívám, kde jede a vybrzdím ho. Jo, i když on se tady asi vybrzdí sám, mám ty jeden. Ale to auto přece jenom trochu fičí rychlejc. Není to nějak extra moc, ale přece jenom jede rychlejc. No podívejte se, dámy a pánové, první kolo mám vyhraný, to je paráda, tak teď už jenom zbylí dvě. A nesmím to posrat, jo? Rozumíte tomu? Prostě pojedeme si tak jako pohodičku, nebudeme nikam spěchat. Stejně jsou daleko za náma, takže nemá význam nikam pospíchat. Ale i když na druhou stranu čím větší náskok budeme mít, tím líp, ne? No paráda, druhý kolo mám taky krásně vyhraný. Co víc si přát, jo? Co to proti mě jede za jitrnice, teď vůbec nejedou. Ten Chevrolet má jenom 4 rychlosti. To je pěkný hovno auto teda. Já teď sleduju, jak mě ten týpek dojede a předjede, ještě před cílem, ty vole. Jediná věc, co by mě dokázalo fakt teď pořádně nasrat, kdyby mě dojel a předjel. Ale to si myslím, že se nestane, protože podívejte se, jak je daleko. Jako se frajer vůbec nechytá, to už má smůlu. To už nevím, co bych musel udělat, abych tohle prohrál. No, parádička, první závod vyhraný, co víc si přát. Nebo ne úplně první, on už je druhej teda, ale to je jedno. A teď si dáme ten s těma policajtama, já doufám, že tam ty policajti budou, protože si ne, tak mě pěkně naserou. Jo, a už jedem, dáme bánové, už jsme tady seřazený. Jo, hele, taková pěkná Audina. Pěkná čtyřka. Přesně takovou si chci asi udělat na policajty.
to by bylo úplně ideální. Pej, vytunímáš úplně někam do vesmíru. Hlavně, aby nelítali písty a ojnice ven. Jináš to bude v pohodě. Ale furt se drží docela daleko za mnou, nebo ne daleko, ale jakoby stejně daleko, chápeš? Že se mi zatím ten náskok nějak extra jakoby neskracuje. To znamená, že jsou furt stejně rychlí jako já. Do prdele, a teď jsou rychlejší než já. To není dobrý. Budem se modlit, že to vyhraju. Modlete se za mě, dámy a pánové. Teď to budu potřebovat. Nebo, teď se ještě nemodlete, oni budou potom horší chvilky. Třeba až po mně půjdou policajti, to bude horší. A vůbec vlastně, kde jsou ty policajti, kdy tady po nás už měli dávno policajti? Hej, tak ale co to je? Ne, no do prdele, kurva, co to je? Oni mě předjeli a takhle debil, hej, před cílem děláš si prdel? No to snad jako nemyslíš vážně, že mě týpci takhle jako dojedou před cílem, ty vole, a já díky tomu, vole, prostě dojedu, vole, píčo, třetí, čtvrtej, vole. Ne, dobrý. Ne, dojel jsem druhej. To jsou takový vyjebaný kundy. Dobře, pokus druhej. Pokusím se to udělat jináč a pokusím se nerozmrdat tam v tom jednom místě. Očividně tohle je hrozně dělaný na to, že se nesmím rozmrdat a musím jet čistě. Kam jak to jsou tak rychlý, to není možný. No dobrý, takže tady v tomhle místě jsem se nevymrdal, protože z nějakého důvodu nejezdí NPC auta, fajn. A to mi hraje do karet jedině. Takže teď mám větší náskok, než jsem měl předtím a nesmím to posrat teď tady. Když to poseru teď tady, tak to bude v píči. Prosím, ne, no už jsem to posral. Teď už se nechytám. Prosím, jeď. Ty vole, tak teď to bude napínavý, dámy a pánové, protože on mě dojíždí. Opravdu jde vidět, že mě dojíždí. Ne, naboural, dobrý, nedojíždí mě, je to super. A kde jsou ty bengáči? Oni tu nejsou. Halo, no už jsem si říkal. Paráda. Oni se despavnuli, ty kurvy. Fajn. Tak se podíváme rovnou na tohle. Co pak tu máme? Máme tady foťáček. Máme tady jeden foťáček, tak si ho rovnou projedeme. Jo. A jedeme na foťáček, dámy a pánové. Musíme jet minimálně 80, to si myslím, že by mohlo být. Jo, 80 už tam máme. Už tam dokonce kilíčko. To jde samo. A jestli odklikám zprávy, které mě ve skutečnosti vůbec nezajímají, a jedu. Jedeme na ty policajty, dáme pánové, když vlastně, ne, my na ně můžeme jít takhle. Takhle na ně můžeme. A jedu, pojď sem, pán policaj. Halo. Ježiš, to je kripl. Já jsem si chtěl pojezdit s policajtama, a ne tohle sto. A dáme si to ještě jednou, dáme pánové. Doufám, že se tam teďka nerozmrdá, jak předtím. Hej, tak ale co ty policajti tady jako kurva dělají za bordel do hajzlu? Oni tady nikde nejsou policajti, já nevím, co tady jako musím dělat víc za brikule, aby si mě jako všimli. Očividně tamto byl blbej nápad, zkusíme tentokrát tady. Hala, umplesk. Tomu tady jednu nakouřím. A jdeme si s nima trošku hrát, dáma pánové, jdeme trošku podvozit, pozlobit. I když mi to teda vůbec nejde, ale já doufám, že jim taky ne, ty jedničkový policejní auta. Zkusím si je tady dvě minutky takhle povozit, jo, aby jsme si splnili nějaký ten úkol. Uvidíme, kolik budeme mít banty a pak zkusíme jít na toho Sonyho. Ježíš, to jsou košťata, já už jim zase ujíždím. Ne, dobrý, neujíždím. Naštěstí jsou i tady. Akorát jim musím nabourat auto. Hotovo. Co, to už toho hotový? Bo rychlý. Byly jenom dvě auta, jo?
fajn, no tak já tady s nima budu jezdit do kolečka, no ty 2 minuty mě to je úplně jedno. Až uplynou ty 2 minuty, tak to jenom vezmu tady doprava, nebo víš co, já to tam vezmu rovnou, já se tady s nima nebudu nahánět do kolečka. Jedem, kluci. No jedem, halo. No pojďme, jedem. A tutut a brm brm. A jedem, pán policajt. Jak to má rozsekaný úplně na salát. Oni to mají dobře na salát, ty auta. To jsou jiný pit manévry tady. Hele, ale už to skoro mám, teď už se jich můžu jít zbavit. Dobrý kluci, už vás nepotřebuju, jo, takže to vezmeme tady tudy, jo, takhle, halo, jedem, pán policajt, jedem, jo, ano. Tak to jsou jedny vybavený, jaj, tamhle jsou druhý. Nevadí, aspoň budeme mít víc bodíků na policajty. A šup. A další 2 auta jsou dole. Teď už jenom tohle jedno. Mám jenom 2500 bounty, ale já potřebuji víc. Já potřebuji kolik? 20 000 aspoň tam bylo, ne? Určitě. No tak pojedem, pán policajt. Zkusíme jim ujet. Ale bum. Co? Jak to, že se nerozboural o to? OK. Tak jedeme tudy je povozit. Ježiš, on se tam rozmrdal, pičus. Ne, on mi jede naproti. Už dojel. Tak já se teda zkusím schovat, když jsem jim teďka teda ujel. Uvidíme, kolik nám to dalo bounty a podíváme se, jestli už náhodou třeba nemůžeme na Sonyho. No, na mapě se mi ale objevila už hvězdička, takže se asi koukat úplně nemusím, jestli můžeme Sonyho, protože vidím, že ho můžeme. Ale ještě než na něj půjdeme, dámy a pánové, tak se podíváme, jestli si nemůžeme malinko vylepšit auto, aspoň trošičku. Máme 3700 potorstál, 5,5, převodovku tam máme, pokud se nepletu. Tohle nemůžeme, kola jsme říkali, že nic, tak brzdy zkusíme aspoň. Jo, na brzdy máme, tak si tam dáme aspoň brzdy. Takže brzdy tam dáme, zaplatíme a jdeme. Hej, to tady dáme, pánové, jdeme na Sonyho. No a už je tady ten závod, na který jsme všichni čekali, dámy a pánové, a já jsem posral hnedka start, no tak to je super. No a teď mě zajímá, dámy a pánové, jak si povede ten Kobalt proti tomu Golfu, protože ten Kobalt nemá vytuněný motor a většinou jsem mu právě tunil motor, takže mě zajímá, jestli si povede od něco líp nebo hůř než s tím motorem. Ale zatím to vypadá, že si vedu spíš hůř. Že mi ten motor jako opravdu chybí. A tak on to taky nemůže mít vytuněný úplně ve fullu, chápeš? Vy tam taky musí mít základní komponenty. Je blbost, aby mu to jelo rychlejc jak mě. Uj, ty kokos, ještě že jsem tu dodávku jenom škrábnul. Jo počkej, to je závod na kola jo, a jedeme 2? Já myslím, že to je sprint. No, tak nic, nevadí. Tak jedeme 2 kola, dáme, pánové. 2 závody, 2 kola. To zní fajn. Akorát to nesmím posrát a musím to vyhrát, a ne jak ten sprint, nebo co to bylo s těma policajtama, ten se mi do prdele vůbec nedařil. A už je to v hajzlu, už to tady seru. A už je přede mnou.
Začínám lehce ztrácet. Já furt doufám, že ho dojedu. No, nejede rychle, dojíždím, je to v pohodě. Tady na to šlápnu. On zboural tu zastávku, já zboural stromy. Přeci jenom je to vyrovnaný závod. Už je zase za mnou. Paráda, zase se dostávám do vedení, je to super. Docela se mi daří, dámy a pánové, jenom to nesmím zakřiknout. Na, papej omítku, hajzle. Ne, už je zase přede mnou. Už jsem to zařekl. Jak jsem říkal, že se mi daří, tak už se mi zase nedaří. To je hrozný bobromil tohle, ten Sony. Hej, tak pojď sem ty speedy košťáles, ty vole. Co to je jako? No, hurá, už jsem zase ve vedení na chvilku. Otázkou zní, na jak dlouho. A já si myslím, že teď bych to mohl dát, dámy a pánové, pokud to neposeru tam jako předtím v těch esíčkách, tak to bude dobrý. A zatím jsem to neposral ani tady dole, ale furt ho mám nalepenýho na prdeli, to je špatně, to je hodně špatně. A už se blížíme pomalu k cílové rovince, furt jsem první, furt mám docela relativně náskok, jako není to nic moc extra, je to nějakých 500 stop nebo kolik. A lepí se mi na paty, jo, furt se ten náskok snižuje, už je to jenom 300 stop, pozor. Ale to dám, to je v pohodě. Je to doma, dámy a pánové. Je to tam a jdeme na další závod. Přesně jak jsem říkal, dva závody, dva okruhy. To je ideální počet. A tenhle už se mi daří o trochu líp. To jsem vystartoval perfektně. Týpek za mnou hnedka ztrácí, což je paráda. I když víte, jak se říká, první vyhrání z kapsy vyhání, jo? Takže zase jako nemusí to být úplně nutně vítězství, i když se nám teďka daří. To, že jsme vyhráli první závod a že teď jsme první, neznamená, že se to nemůže posrat. A tady ho mám fakt furt nalepenýho na prdeli, až se mi to vůbec nelíbí. Takže doufám, že mu ujedu. Ty vole, mě to vůbec nejede to auto. Hej, tak co to je, ty vole, mi někdo dal do vejfuku bramboru, ty vole, snad. To auto nemá vůbec stáh, ty vole. Chce to odemknout turbo, dámy a pánové. Bez toho turba jsme v prdeli. No a podívejte, jak už se mi lepí na prdel, no. Ono to má přece jenom 5 kvaltů, já už jsem si říkal, že by tam byly jenom 4. Akorát ten pátý jsem tam asi zkoušet nemusel, no. Joj, teď se dobře zpomalil. A já jsem to projel docela v pohodě, takže tohle by mohlo vyjít. Teď ještě otázkou, jak se nám bude dařit před tou cílovou rovinkou. Aby jsme teďka náhodou jako nejeli, že úplně pohodička, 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 že jo, a najednou on mě předjel, to by mě fakt jako těžce nasralo. Ale vypadá to, že začínám mít náskok. Vezmu to rovně po silnici. On 100% pojede tou zkratkou, ale mě se tou zkratkou je tupé nechce, dámy a pánové. Vím, že se mi to může vymstít, ale já jsem rozjetý, já nechtěl jsem to pokoušet. A je to tam. A teď už jenom trefit jeho auto. Yes, a je to tam, dámy a pánové. A teď nás čeká losovačka. Kde máme na výběr dvě ze tří neznámých karet. A může nám padnout prakticky cokoliv. Jediný, co mě zajímá nejvíc, jsou peníze a auto. Ostatní je mi tak nějak úplně jedno. Takže dámy a pánové, co zkusíme? Řekl bych zlatá střední cesta. Ty vole, bingo, hezky, pěkně. Tak to si rovnou berem golfa. Jo, počkej, já musím ještě otočit druhý. O, a máme buď to golfa, nebo 10 litrů, takže co je pro nás lepší, dámy a pánové? Berem golfa. Podle mě ten golf bude mít větší hodnotu než těch 10 litrů, takže si vezmu to auto. Takže dámy a pánové, golfa máme doma, což je paráda. Máme odjetýho Sonyho.
No a z tohohle dílu by to bylo tak nějak všechno, takže jestli se vám tohle videjko líbilo, nezapomeňte tam hodit palec nahoru, popřípadě komentář. A do komentářů mi prosím vás napište, jaký dvě karty mám otevřít příště. Popřípadě hoďte odběr, kdo ještě nemáte. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa, dámy a pánové, takže zatím zdarec.